Příklad číslo 20. Vzorník barev. Cílem příkladu je vytvořit nový soubor v barevném modelu CMYK, který bude mít rozměr 17 na 10 cm. V tomto souboru máme vytvořit barevný vzorník podle pokynů. V hlavní nabídce klepneme na položku Soubor a poté na položku Nový. Zobrazí se okno Nový soubor. Zde se nastavíme na dialog Šířka, kde v rozevírací nabídce namísto obrázkové body zvolíme centimetry. Stejně tak i v dialogu Výška. Nyní můžeme do odpovídajících dialogů vepsat správné hodnoty. Podle zadání má mít obrázek rozměr 17 na 10 cm. Do šířky tedy napíšeme 17 a do výšky 10. Rozlíšení můžeme ponechat tak, jak je. 72 obrazových bodů na palec neboli DPI bude pro tyto účely bohatě stačit. Barevný režim podle zadání máme zvolit CMYK. Zvolíme tedy CMYK. A pozadí můžeme nechat bílé. Po nastavení těchto hodnot můžeme klepnout na tlačítko OK. Naším úkolem je soubor pomyslně rozdělit na 10 pravidelných proužků. Protože má soubor výšku 10 cm, rozdělíme jej tak, že šířka každého proužku bude 9 mm a šířka mezery mezi nimi bude 1 mm. Samotné rozdělení provedeme pomocí vodících linek. Ještě předtím si ale obrázek zvětšíme, tak aby se nám s ním dobře pracovalo. Pro zvětšení použijeme tlačítko lupy. A nyní můžeme vytvořit vodící linky ve vodorovném směru. Nastavíme se na horní pravítko, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem dolů. Zastavíme se v okamžiku, kdy vlevo čára dosáhla 9 mm. Zde levé tlačítko myši uvolníme. Tím jsme ukotvili první vodící linku na vzdálenost 9 mm od okraje. Podobným způsobem ukotvíme i ostatní vodící linky. Tedy nastavíme se na pravítko, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme. Nyní na úroveň 1 cm. A poté opět uvolníme. Tímto způsobem postupně provedeme veškeré vodící linky. Jakmile se dostaneme zhruba do poloviny dokumentu, Photoshop má tu vlastnost, že začne vodící linku přichytávat přesně k polovině dokumentu. Abychom zamezili automatickému přichytávání, můžeme na klávesnici stisknout klávesu CTRL, Control. A poté můžeme opět snadno umístit vodící linku. Pokud se v dokumentu chceme posunout dál, můžeme použít nástroj ruky, klepneme na panelu nástrojů na nástroj ruky, v dokumentu stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem nahoru. Poté se opět nastavíme na pravítko a můžeme standardním způsobem pokračovat dál ve vytváření vodících linek. Celkem tak tímto způsobem vytvoříme 10 polí oddělených 1 mm mezerou. Linky ve vodorovném směru jsou hotovy a nyní můžeme například klávesovou kombinací CTRL a minus pohled na obrázek zmenšit. A nyní nastavíme vodící linky ve svislém směru.
Znovu si obrázek přiblížíme lupou, tentokrát zhruba v této velikosti. První svislá linka bude na pozici 8 cm, tedy nastavíme se na levé pravítko, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a táhneme směrem doprava na pozici 8 cm. Zde uvolníme levé tlačítko myši, tím je první svislá vodící linka hotová a hned vedle o milimetr vpravo vytvoříme druhou svislou vodící linku. Opět se nastavíme proto na pravítko, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a celou operaci zopakujeme. Uvolníme levé tlačítko myši a teď můžeme vytvořit další svislé linky. Posuneme se v dokumentu tak, abychom dobře viděli na pozici 12,5 cm. Nastavíme se na pravítko, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a svislou vodící linku nyní umístíme na pozici 12,5 cm. Hned v zápětí vytvoříme další vodící linku a tu umístíme na pozici 12 cm a 6 mm. Na celý obrázek se nyní podíváme jako celek, tedy například klávesovou kombinací Ctrl a minus jej zmenšíme. V chvíli je již obrázek připraven k tomu, abychom jednotlivá pole mohli začít vyplňovat barvami podle předlohy. Budeme postupovat tak, že si každou oblast nejprve označíme do výběru, poté si nastavíme správnou barvu a poté oblast vylijeme kyblíkem neboli nástrojem kbelík. Nejprve si ale opět oblast, se kterou budeme pracovat, zvětšíme, aby se nám s ní pracovalo dobře. Klepneme na panelu nástrojů na nástroj lupy a označíme oblast, se kterou budeme pracovat. Nyní si na panelu nástrojů klepneme na nástroj výběru a oblast, kterou budeme vyplňovat jako první, označíme do výběru. V tuto chvíli jsou neocenitelné vodící linky, které zaručí, že výběr bude přesně podle vodících linek. Nemůže se tedy stát, že bychom výběr provedli špatně. A nyní musíme nastavit barvu. Klepneme na čtvereček pro výběr barvy popředí jednou levým tlačítkem myši. Zobrazí se okno s výběrem barvy. A podle zadání máme vybrat 100% azurovou barvu. Musíme ji tedy zadat číselně, neboť myší by se nám to s velkou pravděpodobností nepodařilo. Do dialogu C zadáme 100% azurové barvy. Ostatní dialogy, tedy M, I a K, musí zůstat na nule. Poté klepneme na tlačítko OK. Nyní zvolíme nástroj kyblíku. Na panelu nástrojů na něj klepneme jednou levým tlačítkem myši a poté klepneme do oblasti, kterou budeme vybarvovat, tedy do oblasti označeného výběru, a jednou klepneme levým tlačítkem myši. Tím je výběr vybarven. První políčko je tedy hotovo. Naprosto stejným způsobem teď můžete vybarvit všechna zbývající pole. Abychom ale nemuseli označovat výběrem každé pole zvlášť, poradíme si jeden tip. Pokud totiž zvolíte nástroj výběru, nastavíte se na již existující výběr a na něm stisknete a držíte levé tlačítko myši, můžete výběr přemístit na jinou pozici v obrázku. To je výhodné zejména v případě, pokud potřebujete stejný výběr použít několikrát, což je právě teď v našem případě. Tedy opět klepneme na výběr barvy a v barevné paletě tentokrát nastavíme u písmene M 100% a u všech ostatních písmen 0%. Tím dosáhneme 100% purpurové složky. A klepneme na tlačítko OK. Poté opět na kyblík a kyblíkem vylijeme označený výběr. A nyní už v rychlosti. Klepneme na nástroj výběru, na výběr, stiskneme, držíme a táhneme levým tlačítkem myši. Uvolníme na požadované pozici.
Klepneme na výběr barvy a zde nastavíme 0% u písmene M, tedy purpurové barvy, a 100% u žluté, tedy u Ička. Klepneme na OK, kyblíkem vylijeme danou oblast a psuneme se o položku dolů. A opět, složka K bude mít 100% a všechny ostatní složky cmyku 0%. Potvrdíme, kyblíkem vylijeme, klepneme na tlačítko výběru a přesuneme se na další políčko, tím je ale barevný přechod, to si necháme až na konec. Další políčko, to je prázdné podle předlohy a přejdeme tedy na další políčko, kde začínají barvy RGB. Klepneme pro zobrazení barevné palety. Ale pozor, zde je jedna zásadní zrada. Celý dokument je totiž v barevném modelu CMYK. Je jasné, že barevný model RGB nelze tisknout na papír, protože tisk jako takový vždy probíhá ve CMYKu. Proto v tuto chvíli model a barvy RGB nasimulujeme CMYKem. Tedy víme, že červená barva se skládá z purpurové a žluté. Můžeme tedy červenou barvu nastavit od ruky a nebo ji nadefinovat číselně. Tím, že složky M a složky I, tedy složky purpurová a složky žlutá, nastavíme na 100%. Poté klepneme na tlačítko OK, na kyblík a příslušný výběr klepnutím levým tlačítkem myši vybarvíme. Podobným způsobem budeme postupovat i při definici další barvy, a to barvy zelené. Opět aktivujeme barevnou paletu a opět buď vybereme zelenou od ruky, a nebo ji nadefinujeme číselně. Zde je otázka, jakou zelenou máme na mysli. Protože je jasné, že zelená barva bude jinak vypadat na monitoru a jinak vypadat při vytištění. Například takováto ostrá kontrastní zelená se nám nikdy takto krásně zelená nevytiskne. V našem případě si proto nadefinujeme zelenou tak, že složce C nastavíme 70% a složce I nastavíme 100%. Klepneme na tlačítko OK. Klepneme na výběr. Posuneme se do dalšího políčka. Klepneme do barevné palety a budeme definovat modrou barvu. Opět buď ručně, a nebo číselně. Já číselně nadefinuji složku C na 100% a složku M na 80%. Klepneme na tlačítko OK a opět kyblíkem vylijeme barvu. Pomocí nástroje ruka si posuneme obraz tak, abychom na prostřední sloupec dobře viděli. Klepneme na tlačítko výběru a označíme potřebnou oblast do výběru.